tam jde nějak nastavit? Musím se nějak nastavit? Hej. Aktualizovat než se začnu. Pomalu, vysvětluje, co dělala třeba celý den. Jo, ale z celého toho děje vím tak čtvrt koně, ne? Nejsou to nepočí. Ty se mač, no. Nespadne. Pomalu. Tak, hačej. Hačni si. No. S faulem. Ty jsi myslel, že projde ten punkt. Myšlenka dobrá. Ty jo, Jirka, dupe podívej. A má ho, hele. Ty vole, jak je to tam pomoci ještě. Tam máš ještě pití, jestli chceš, jo. Pomalu, jo, to sami je. Kukáš, pojď sem, co to máš na ruce? Pavou. Určitě tu pavouku. Ty vole, ty se furt válíte, ty vole. Vidí to půjčku, proč se válí? To uvedou hned, ne? Oba dva. Yeah.
Šídlo, už se projevuje. Veď, furt. To je hyperaktivní dítě normálně. Ne, to nevím. Jednou můžeš žít tu svoji na té svole a můžeme někam vyrazit, vole. Za holkama. Ona by si s tím asi nehrál, ona je velká už. Hrála, ale jak by se měli o něco podělit, tak... Ale to ona ty vole ze začátku jo, ale pak ty vole... Ale ona je taková majetnická, víš, že? Jo, jasně, ona to taky dělala, ale teď se jako pučí hračky. Kolik vás tady, to je to jiná zbož! Nemáte ani ceduly! Co to je na přijdu tady? Ty jsi zase vylej, vole, pátý, vole. Ty jsi třída, vole. Takže to se to dá na to bylo žrucko všude, veď, tady ty třídě skoro. No, místo tabule se tady koupila nějaká pičovina. Proč s ním nehle s tím klukem tady ten skoro? Borisku. Ty pičo. To je pán. Dobře, Boris! Jasná červená, vole. Jo, nebuď tomu kapitánovi! Si nebude dovolit! Proč už jsem mu červenou, ty vole, to nebyl zákrut na červenou? To si děláš kozy, ne? Ale v obom, ty vole. A jemu ji nedáš, jo? Hej, tady! To víš, že jo, dejmu ji taky, vole. Žlutou, jo? Je to oplácení, ne? Ty seš debil! Ty vole! Ty vole, to snad není pravda, měla na tohle žlutou kartu, ty vole. Ty jsi matlák, ty vole, fakt. Dlouhé ještě k tomu, ty vole. Strákovej hovnu! Vole. Ty seš pitel hoven, ty vole, fakt? Ty vole. Já tě přeštěl zase. Máš ťák, ty vole. To je debil, ty vole, to stále není pravda, ty vole, fakt. Co jsi zajebal úplně, vole? Ty vole, on dá za tohle žlutou, ty vole. Zmrt. Ach jo. Dobrý, vej. To je dobrý, ne? No. Ty jo, to je Dušan to kulečko, kam připravený, ne? Já, tam budou přibližovačky teď, vole. Za ďáka. To ještě něco bude, počkej. Jo. Souboje, to je špatně, ty vole.
Ženský, ne? Ženský budou. Pojď, Pedro, jdem za bránu, kde budeme vítat a budeme nadávat tomu golmanovi. Co ten Duša tam viděla ten pásen? Běžte na ty malý. Ocas. Papoušek, vole. Jseš koko. Právě, už jak jsem si doma hlídat, ty vole. Jak jsem tě volal kvůli tomu letišti, ne? No ty jseš koko. No, ona ne taky, vole. Tohle je koš? Ty vole, jak mohu hrát tady za to žlutou? Ale ještě budu hrát? Ještě jsem tady vždycky vyhrál ty penalty. Hmm. Oni byly málo teda, ale... A oni pak do té tabulky nepíšou remíz, vole. Jo, pak tam máš jakoby... Já právě měl jsem v závorce. Víš, že nebyla žádná plichta. Víš, že jsou jenom výhry a prohry. No. Na remízách jde. A to není, to je zvláště, že tam píšou. Je to stresná matka, ale... Já tě můžu dát peníze, kolik tě dala maminka, kdo jsi zborila. Milane, a proč jsi dal peněz, prosím tě? Tady on ze mě furt tahá prachy za to, co bylo zničený. Nic se skočí do práva. Na tu naší straně pěte. Jeho pohledu dopravo. To říkám, ale. Ty si to přiblížil? No. Hezky, Vádíku!